V tuto chvíli zatím nejsme schopni s jistotou říct, jak dlouho bude po prodaném očkování přetrvávat imunologická ochrana. Po přirozené nákaze víme, že například hladina protilátek poměrně rychle klesá, ale přesto přetrvává imunologická paměť. Lze tedy předpokládat, že stejný efekt bude pozorován i po očkování. Trvá imunitu po očkování bude pravděpodobně vyšší než po přirozené infekci a my předpokládáme, že bude trvat nejméně rok, spíše déle. Víte, čím spolehlivějšího věce potkáte a zeptáte se ho, tím bude opatrnější. Čili my víme, jak to vypadá asi 8 měsíců od prvních očkovaných lidí a tam vypadá, že ta hladina, tě, zejména té buničné imunity, je docela vysoko. Čili je naděje, že to bude léta, ale tohle nemůžeme tvrdit úplně autoritativně, protože prostě ta léta zatím nemáme za sebou u těch vakcín je výhoda ta, že se můžou zaměřit přímo už i na dané varianty, na dané nové mutanty. To znamená, že pokud prodělám onemocnění COVID-19, můžu prodělat znova jinou variantu. Ty vakcíny jsou přímo proti těmto variantám testovány. Předchozí prodělání, onemocnění nevylučuje možnost se nechat očkovat. To samotné očkování by v tomto případě nemělo sehrávat žádnou negativní roli. Jediná kontraindikace je alergie na některou ze složek té očkovací látky. Je asi rozumné ty lidi, kteří už prošli tím covidem, jako jsem třeba já, tak v očkování odložit, mají čas, není třeba spěchat. Na druhou stranu není to velmi pravděpodobně kontraindikace, čili očkovat se mohou. Abychom dosáhli kýžené kolektivní imunity, tak musíme proočkovat minimálně 60 až 70 populace lidí, a to za předpokladu, že máme k dispozici vakcínu s vysokým protektivním efektem. Většinou se udává, že ke kolektivní imunitě je třeba mít 70 proočkovanosti. Já bych řekl, že to není úplně pravda. Je třeba mít 70 imunních lidí, to znamená dohromady 70 lidí, kteří jsou očkováni, plus lidí, kteří už koronavirus prodělali. Ta kolektivní imunita může být vytvořena dvěma mechanizmy, a to mechanismem aktivním nebo pasivním. V případě pasivního se podají protilátky, které od okamžiku podání vlastně chrání, ale nevýhoda tohoto přístupu je, že, že je krátkodobá. V případě aktivní ochrany. To může být to takzvané promořování, ale si s tím rizikem, že dojde k přehlcení nemocnic, ke kolapsu v zdravotnictví a samozřejmě k těžkým průběhům a úmrtím v rizikových skupinách. Obecně se uvádí, že kolektivní imunita by měla dosáhnout hladiny aspoň 60 nebo 70 aby mohlo dojít ke zmírnění nebo zastavení pandemie.